Pst, hej, Maxi, jsi tady na to zahrát si nějaký Minecraft? Já miluji Minecraft. Máš rád Minecraft, kámo, to jsem strašně rád, to jsi tady správně, jo. Lidi. Pokud máte taky rádi Minecraft, tak tohle video je přímo pro vás. Každopádně myslím si, že... Ještě hudba. Jo, je tady krásná Minecraft hudba v pozadí. Hrozně uklidňující. Předem bych rád varoval, tohle video by asi neměli vidět žádný lidi, kterým je, já nevím, po 30 let, něco takového. Bude tady hodně krve, hodně mlácení a tak, ale nebojte se, je to Minecraft. Vidíte tady tu Minecraft postel? Minecraft. Postava. Ukáž, tady je Steve. Tady je Steve. Tomu ona kouří. No, kámo, Steve, on... Tohle je krutá realita, že? Tohle je takový ten hodně reálný Minecraft, jo. Tohle je prostě ta realita, kde Steve'a... Čekaj, jak se chytají ty věci? Tady je Ečkem. To je ta realita, kde Steve'a prostě sežrala drogová závislost a hold to neprošlo. Oh. Ale jsme s ním za dobře, hele, tady je... Jo, počkej, já se tady půjčím. Počkej, už jsem zapomněl, tak Fkem se hází. Tady taky půjčím jednu tuhle věcičku, děkuju. Díky Steve, díky kámo. Hlavně buď v pohodě. Tak chill, ne? Myslím, že s tím. Hele, jdeme se podívat tady do celého Minecraftu. Tak kámo, vidíš tolik těch zombíků, kolik tady je? What? Wow, okay, let's go. Jo, kámo, jdeme, musíme na ně opatrně, jo, oni se na nás za chvilku rozeběhnou, pojďme tady sníky vzadu. Pojď na toho velkého zombíka tam, jak tam trsá, ne? Oh my god, to je party animal, pojď, opatrně, pojďme tady víc vzadu, zombie. Kámo, pustíme se plížit. Kámo, co se stalo, oh. Jo, já mám pocit, že jsi mě šoval. Dobrý, kámo, pojď, musíme chránit tady naše Stevey. Kámo, ten Minecraft remix. Ta hudba. Ten remix, OK, mám pocit, že je čas zavraždit nějaký zombíky. Oh my god. Tak dobrý, kámo, tohle přišel o nohu. Pich, jo. Tak jo, já se jdu vzít tady kytaru a jdeme na to, bro. Tam hlavně nech Steve'a na pokoji, já jsem ho omylem praštěl, on je teďku zmatený. Steve, jsme v pohodě. Aaaa, zombík, tyvo, kámo, tak počkej. Kámo, ten velký zombík tady, pojď sem. Nemůžu, mám problémy, počkej, já potřebuji kytaru. Velký zombík. Kde? Wow, ten má mačetu, pojď po nohách, kámo, po nohách mu dej. Kámo, já mu nic nedělám. Dělej, vem ten nůž, on je mrtvej? Co stalo? On není mrtvej, on, já jsem zemřel. Vedry! Ne! Dobrá práce, Vedry, zemřel jsi v Minecraftu, první den. Já tě pomstím. Okej, jdeme hrát znova. Okej, Maxi, tohle jsme podělali, ztratili jsme naše jiný život, ale pojďme to zkusit znova a líp. Round 2? Jo, yes, round 2. Pojďme zkusit na sebe neupozornit tentokrát. A třeba, kámo, počkej, tady budou určitě nějaký skrytý zbraně. Všichni víme, že v Minecraftu nejlepší zbraně katana. A ona je vždycky skrytá na nějakém místě. Ta tady ale není. Kámo, ona tady někde bude, počkej. Patience, my friend, patience. Dobře. Kámo, já si fakt nejsem jistý, jestli takovýhle bloky v Minecraftu jsou, jo. Tohle, dobře, já nevím. No, to jsou schody, nepoznáváš schody. Myslím, že takový Minecraft veterán, takže nedokážu hodnotit. Nejsi kámo, veterán počkej, vůbec. Tady, pojďme se plížit. Oh, nevšiml si nás, že na ten velký. Čekaj, my se to oběhnou si. Ne, to moje, mám nás pro nás sebe. Ne. Drej! Ne. Drej! Ne, dobrý, Drej, nejde díra. Za náma, pohodě. Co jsem to našel? Kudlu, okay. Pojďme tady nahoru, kámo, pojďme, když máme někdy začít, tak musíme hierarchicky nahoře začít. Hey, what's up, zombíče? Tak jo, kámo, a začíná přišel o nohy. Wow, tady je jeden velký, kámo, jim můžeš úplně krásně řezat nohy. Počkej, a dolů, pusu roda! Ty jim řežeš nohy? Možná, proč? Kámo, můžeš je skopávat dolů. To není úplně jako oka, jak pro koho? Pro ně určitě ne. Je to zombie, kámo, je to zombie. Jo, myslím na to, oni nemají city. Oni nemají, kámo, rodinu, nemají city. A meanwhile, ta jejich rodina. Doufám, že se můj manžel dneska vrátí v pořádku domů z práce. Jo, říkám, že tím baru zůstane trošku díl. Tak jo, kámo, dneska máš přes čas? Máš přes čas na tomhle světě, kámo. Vypadni, let's go. Pau, ty bab. Já ho rozpíchám! To bych nečekal, že od tebe někdy uslyším takovouhle větu, Maxi, ale dobře, okej. Okay. Jdem si vzít pánovičku, dobrý, we made it, hele, tuto část jsme securenuli. Pojďme tady dovnitř, kámo, tady někde bude final boss, počkej, pánovičkou. Pan šéf kuchař, ty krásu. Tak ten dostal teda dobrou. Už mám mimochodem. To opět tam trsá, vidíš ho? Jo, trsá tam dobře, to je DJ Snake. Ne, dobře, proč zrovna by to bylo tohle DJ, ale... Okej, já po něm, tady máš pánovičku do hlavy, kámo, to se mu evidentně nelíbilo. Ježišmarja, to se pěkně zhodil. Shockwave Freddy. Tak, to máme na stejno, ne? Taky. Ježišproboha. Kámo. My je strašikanujeme LP hrozným způsobem. Já po nich budu házet jako zásadně... počkej, máme tady... Ne, dolů! Ty vol na sekeru, kámo, na tohle bacha. Ten je fakt jako drsnej. Kámo, tak tenhle je hodně velký. Počkej, já po něm hodím židli. Ježiš, kámo, já jsem mu říznul hlavu, podívej. Ty jsi mu říznul, co? Kámo, mám problém. Mám problém, dostal jsem ťavku. Tady nůž. Kudla, kudlanka. Já ji nemůžu sebrat. Ty vole, tak jako... Mám meč. Počkej, proč oni bojují proti sobě, vidíš to taky? Protože se naštvali asi. Mají nějaký prostě interní neschody. Kámo, počkej, jdem dovnitř. No, přesně tak. Tady někdo bude muset být. Kámo, tenhle typek nemá vůbec nic? Já ho vidím teda jako docela, že toho má dost, hlavně, že má tu fucking sekeru. U mě jsou to jenom chodící nohy. OK, tak tady máš sekeru do hlavy a pěkně. Já přemýšlím, že si mu dát tu shockwave. Shit, já jsem na ranu, já se teďka musím držet tak hodně zpátky. Kámo, tak já jsem hyper na ránu. Já úplně mám jako miliardtinu života. Já už nic nevidím. Od něho.
Já hodím do spohodě. Nechodící blok. Chodící blok. Lepší než chodící blob. Ty vole, kam přestaň chodit za mnou. Fuck off. Já musím být fakt teď jako hrozně. Nemůže mě dávat damage, já to nechápu. A mám kudlu, nice. Tak počkej, do nohy. Vole, kolik toho vydrží ten tank? Kamo, já fakt jako já už ho nevidím. Já už jsem ukrajel doslova každou část. Pane Vedra. Tak jo, kamo, zkusíme tentokrát assault vodinu, fakt krásný remix, jo. Já zkusím tentokrát nezemřít. Já mám fakt jim choď po nohou, jo. Oni mají chicken legs, oni v posilce skipovali. Jo. Takže oni pak se jim jako špatně chodí. No tady posily, to je super. Jo, to je pravda, tentokrát tady bude mít ty asistenci, potom možná ne... Kamu ty, jak jim tady slyšu ty na... Tady představte si, že by Minecraft vypadal takhle, jo, to by vás pak asi rodiče ne... Au! To by vás pak asi rodiče nenechali jen tak jako hrát, no. Ach, ty vole, oni, jako oni ne, fakt no. Jako to myslejí vážně. Kamu nechci... Au, ježiš, tady je hodně. Ok, mám tady zombie invazi. Já ho krájím. Kraj, kamu, pořádně. Ok, tady máš sekáče do hlavy. Oh, nice, he down, he dead. Máš ho? Ne, ještě ne. Ještě kamo, furt žije. Ukopej ho, kamo. Ježiši Kriste, to je... Jo. Tohle video bude na 100% demonetized. Tady, tohle... Už to mám. Tady jako není šance, že by se vám přehrála reklam. Kamo, mám, pojď na to, co jsem našel. Pojď na ten sekáček. Nice, ten je hezký. Ten jsem po něm hodil, mimochodem. Já mám teďko šavli, kamo. Mám šavli, což je za mě jako úplně nejúžasnější zbraň. Já, tak. Jo, tam mám. Musíš prostě oddělit nožky, pak máš se tu. Dám si podívat tady nahoru, jestli tady. Oh, kámo, tady je velký sekáček. Tady jako hodně velký sekáček. Chceš ho vzít? Vidíš ho? Jaký? Tady jaký? Ten je dobrý, že? A tady ještě mimochodem velký zombík. Počkej, kámo. Ježiš, ta mačeta je dobrá. Jak prostě uletí ta noha. Je příšerný. Tahle hra lidi, ta by neměla existovat, ale jo. Sub to fajný kanál. Jo. Ty vole, kámo. Crime. Sushi. Ježiši, jo, my tady z nich děláme fakt jako solidní sushi. Ten Minecraft remix je mimochodem úplně úžasný. Ten jako, jo, fakt jako můžu. Líbí se mi. Kamo, tady je? Tam je afrozombík. LOL. What's up, kamo? Jsem rád, že tady je úplně všechno. Tak já si vzpomenu, prominutím vezmu tvoji sekerku. Tak. Kamo, tenhle, oh, tenhle tady liftuje. On tady liftoval. O, co to je? To je RPG, to je lopata. To není RPGčko, nevermind. Jo, tady máš sekáček, pojď si taky pro sekáček. Mám sekeru, kamo, já sekeru úplně jako miluju, za mě to je. O, oh, tady je havajský zombík, nice. Tady už není, havajský zombík je no more. No ten sekáček nejde vzít bohužel, že jako pak pořádnej... Jo, už je ho potřebovaný, tady mám další, chceš ho? Pořádnej blok kok. A, tak už nic. Jo, vezmu, ten taky nejde. Už jsem ho taky potřeboval. Taky nejde, kam, bohužel. Já mám lopatu, půjď. Já je vezmu činkou, okej, to je moje domácí prostředí. Pozor. Kamo, ta lopata jim vůbec nic nedělá, mně se to líbí. Kamo, on má do sebe zaseklý ten sekáček, vidíš, nevidím. Bohužel ne. Já jsem do něho zasekl můj poslední sekáček, který jsem měl. Kamu, tady mlátím tou činkou. Yes, já jsem osejbul činkou. Wow, nice. Budu úplně Tak tohle bylo fakt divný, tohle bylo fakt zajímavý. Family friendly boy, jsem slušný kluk. Family friendly. Tak jo, jdeme dál, řekl bych, že jsme teďko, mimochodem už mám skoro, nabitej ten super mod. Ten boxovací boss, Tento je ten, který minule nechtěl umřít. Jo, to je v pohodě, kamo, já použijem na něj svoje super abilitky. Jak se to dělá, to se dělá kvéčkem, že, podržíš, ne, počkej, jak se to dělá. Já si šetřím tu poslední. Já chci taky tu poslední, ale bojím se, aby nám tady jako něco zbylo ještě živýho. Jo, já potřebuji nějakou zbraň, kamo, tady nic není. Pojď, čelej, zemři. Kašle, oh shit, tady je fakt hodně. Potřebuju zbraň. Já jedu MMA styl, já všechny ukopu teďko. Jako v MMA, oh shit. Pozor, kámo. Tady je sekáček, no, mám ho, tak pojď. Kamo, tak jsem se do něho zasekl. Ťafy ty ťaf, ťaf, baby, tak, to. Kamo, já. Wow. Já nevím, co s tím mám dělat. Mě tohle je fakt příšerný. Mamo! Máš ho? Nice, počkej, já se vezmu flašku, když tak. To taky. Okay. Já už jsem skoro nabitou tu poslední abilitku a to si akorát využijeme na ty nahoře. Co je tohle pro boha, kam se tady za... No to je jedno, nebudu se zajímat. Já vůbec nevím, to je dobrá otázka. Kamarád s pumpičkama. Tak jo, kam ty dostaneš na ťafando tady pěkně. Ježiš, tady bude vlastně ten hlavní boss, já jsem pojďme zapomněl. Kráso, jo, ten je fakt hodně drsný. Dobře, já se tady půjčím nějakou zbraň, kamo, tady od DJ, jestli ti to nebude vadit. Vůbec mu to nevadí, to je skvělý. Tak a já tě umlátím steakem, kamo, co bys na to řekl? Kamo, zabij toho malýho a budeme moct používat naše super schopnosti. Jo, No, mám to. Nice. Smite ready. Jak se to používá? Počkej, smite to je ten, že ukazuješ a oni jako padají, že? Jo. Kamo, já do něho nemám smite, počkej, jak jsi to použil? Erkem, že? Erkem, podrž Erko a pojď to dojet tady. Tak jo, jdeme lidi, teďko, když ukážu, tak prostě oni zmizej, nice. Oni se vypařej. Jako ne. Wow, oni přežili kam, z nich jsou jenom pixely. Jako přežil. Já vezmu lopatou, počkej, kde seš, kamo. Tak, vypadá dobrý, sekera, 6. Která tady byla minule. Kdo ještě, ty se nezvedej ani, 5. Tady nějaký alkoholy. Oh, kamo, tady někdo, wow. Tady je hranatý basketbalový míč. Beru. Beru.
Ech jo, dobře. Ještě tam tady zbylo 5 krasavců, který jako absolutně... Tady dole. Našel si je. Tak jo. Pojď, bro. To byl nějaký Jimmy. Au, ok, tak ty jsem dostal dobrou ťavku. Počkej, já tam... ty vole, tak tady jsou ty nejvíc jacked, kámo. Tady jsou ty nejvíc narvaný. Nebo taky ne. Počkej, baseball si shurikeny. 3. Tady máš sekáčky na maso. Počkej, tady je štít, můžu si vzít štít? Já si můžu vzít štít! Yes, wow, nice. Ok, jde ten poslední. Kámo, ještě jeden zombík. Já chci toho posledního, chci, aby do mě praštěl, abych to otestoval pořádně. A tady je, tady on tady tancuje, kámo. No jo, mám ho, je tady vevnitř, prosím tě, v té budově. Tak pojď, kámo, bouchni si, dělej, bouchni si, ty víš, že to chceš. A už jsi bouchnul, nebo děje se něco? Už jsi bouchnul, kámo? Já? Ne, ještě si bouchni, pojď, no ježíš, dej si. Pojď se na nás podívat, kámo, my spolu tady, otoč se, zpátky. My jsme tady sehraný pár kouky, kámo, my spolu tady tancujeme, pojď. Tak, to je ono, brácho, pojď ještě. A uklidni se, jo? Kopni ho. Budeš mi mlátit do kámoše. Kopni ho, kvačkem. Jen si kopni do mrtvoli. Kvačkem. Takový fotbalový míč, kámo, tohle hra je tak extrémně morbidní, já to zbožňuju. Woo, ok, pojďme zpátky, máme to, jej. Nice, mrt, 7 minut, dobrý. Jo lidi, mám tady ještě jednu mapu z Minecraftu, která se jmenuje Skywars PvP. Pojďme si zahrát, kámo, jsem fakt zvědavý, co budou Skywars. Jenom, že to bude nějaká parodie na Bed Wars. Okay, tak jo, máme tady Bed Wars PvP, kámo. Teďko tady je to prostě všichni proti všem, jo. Žádný. Ale jenom my tady máme ten unikátní skill. Kámo, on tady má rybářský prut. Počkej, pojďme sem nahoru. Employees only. Okay, tak tam je velký bordel. Kámo, já jsem zapadl. Ne. Co jsi spadl? Dolů? Já jsem spadl. Kámo, tohle je Bed Wars PvP, takže já to chápu. Oni se sem snaží dostavit, hoši, tohle vám nepůjde. Počkej. Kámo, to je fakt těžký. Tak hodně štěstí, jo. Bacha, židlička, kámo. Pup. Dobrý. Hele, já nechci hrát bez Baxe, takže začneme prostě znova. Oh. Díky. Ujíj. Ježiš, jsem tě tady našel. Čím to bude? Tak jo, zkusíme to znova. Try not to fall challenge. Jo. A kámo, víš, to je skvělý, ty můžeš skopávat dolů. Jo, to je sakra, ty jsi friendly. Employees only? Okay, tak, komu? Tady je taky něco. Viděl jsi to? Jo, to je ta employees only, kámo, tam nechoď, tam jsou jenom zaměstnanci. Jo, sorry. Dělám si srandu. Wow. Kámo, to je jak hru. Hunger Games, že? Oni prostě... Kámo, tak tohle jsem vypnul. Club beatdown. Sekirka! Chceš sekirku? Ne, jsem v pohodě, počkej, pojď dolů, kámo. Shockwave. Kámo, Shockwave by tady byla strašně dobrá, že? Jestli to říkám dobře, počkej, já jdu tady zkusit... Nečítuj. Cože? Nebo jo? Zkus to. Jak nečítuj? Co na tom čítování? Já se jenom potřebuji dostat tady k ním, počkej, hele. Takže... Já sem skočím. Yes. A teďko uděláme... Shockwave. Wow, kámo, asi 6 kg jednou ranou. Aha, tak to je skvělý. Sedm. Tak to bylo fakt dobrý, kámo. To bylo top. Dolů, kámo. Dolů ti říkám. Fuje to. To je dobrý remaining. A už, dobrý, už mám zase, mám. Už mám zase Shockwave Freddy. Máš zase Shockwave, pojď ho zhodit, kámo, pojď. Tady je Herobrine, kámo. Ty jsi našel Herobrina? Chci zhodit Herobrina? Jo. Tam je jako pravej Herobrin, a jo. Jo. Tak bacha, kámo, bacha. Oh shit, on je docela drsnej. Kámo, pojď. Finální. Hej, jenom kopancema, jenom kopancema. Jo, já ho ukopu, kámo, já jsem jako na ránu. No ne, tady máš, kámo, chytej, kartáček. Hodní kartáček. Ne, já nechci kartáček. Kámo, já jsem jako fakt na, jako hodně na ránu. Herobrina, já... Vedry, musíš ho zabít. Dobře, počkej, já ho nabejtím, pojď sem ke kraji. Na Vedry, hodil jsem ti tohle. Pojď, chyt to. Ah! Pojď tam mačetu. Dolu! Kámo, on fakt jako to všechno vyblokuje. To je těžký hrozně. Tady máš další. Co ti řekne, ale nic, promiň, kámo, musí to jít jinak. Budu tě prostě muset ubodat. Já vím, že tohle je jako fakt souboj šampionů. Oh shit. Wow. Kámo, tady se fakt jako strašně. Já po něm hodím shuriken. Házej po něm cokoliv, kámo, on je fakt nesmrtelný hovado. To já je po jako, hodím peníze. To je fakt Herobrin. No. Už z toho ksichtu nemá nic, ale on furt bojuje. Házím po ním peníze. Jo, to je milý, kámo. To není stripterka, to je Herobrin, OK? Pak si uklidni se. Nice. You made it. Dobrá práce. Počkej, hodím ho dolů. Počkej. Jo, pojď ještě. Yes! Padá dolů, podívej na něj. Já ho vidím furt nahoře, ale to nevadí. Je dole. You made it. Ty moje lidi, tohle bylo fakt extrémně morbidní. Se vám jako strašně moc omlouvám za to, že děláme takovýhle věci. Jenom mi tahle hra chyběla, jo. My z této hry celkově máme s Maxem fakt hodně videí a já jsem měl prostě teď takovou jako naštvanou náladu, chtěl jsem to trošku vymlátit, takže jsem fakt rád, že jsme to takhle zvládli. Každopádně, jo lidi, to bude všechno pro tohle video. Já díky Maxu, že jste se mnou zahrál, díky vám, že jste sledovali a mějte se krásně lidi zatím. Čau.